kam si jako myslíš, že jdeš? Tady není nikde, kam se můžeš schovat uprostřed téhleté noční můry. Neměj strach. Neboj se, neublížím ti. Já tě totiž zabiju. Schválně, pojďme se podívat na nějaké věci, z kterých máš veliký strach. Pojďme. Co třeba takový klauni? Máš strach z klaunů? Z jejich velkých úsměvů a namalovaných ksichtů? Protože nikdy nevíš, co se pod nimi může skrývat. Chtěl bys si s nimi a s ostatními zahrát třeba na schovávanou? Třeba dokážeš vyhrát? Neměj strach. Ještě tu je třeba jedna kreatura, která je tu už po 30 let a zevnitř je kompletně zhnilá. Krásný poslední pohled před smrtí. Tvé možnosti se zdají být u konce. Budeme tu mít spolu spoustu legrace, víš? Až ti ukousne Fredbear hlavu a rozdrtí ji, to bude zábava, co? Tak si pojďme hrát!